Hej, to, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Tak, já vás zdravím u dalšího videjka, vy co koukáte na videjko, víte vás tady všechny. A dneska se podíváme na tank, který si teďka můžete vyjezdit z eventu, a to na stroj IS-2 1945. Dá se vyjezdit za 1000 těch tokenů, pravděpodobně většina z vás ten tank už má, případně ho budete mít v následujících pár dnech. A docela se mi množí otázky, nebo množily se mi dotazy, jestli na ten tank udělám videjko, že byste chtěli nějaký rady, jak ten tank hrát. Já, jelikož ten tank je actually můj nejlepší tank na winrate na celém účtu. Vy možná, co koukáte na můj kanál dlouho, tak si pamatujete, když jsme tenhle stroj se zerotátou právě stovkovali. A je to jako velmi zajímavý tank. Za mě určitě to je dobrý tank a podíváme se dneska celkově nějak. Řekneme si o něm něco, podíváme se na pancíř, jak ten pancíř vlastně funguje a zkusíme si v bitvě klasicky nějak demonstrovat playstyle toho tanku. Takže asi začneme tím, že to je v podstatě úplně klasický ISko, který má jiný předek, což je předpokládám jako vidět. Je to v podstatě stejný ISko, jako je čínský ISko. To znamená, počkat, špatně, tak, a heviny. Jo, že ten, jako ten tank je prostě stejný. Ta čínská Tech 3 IS-2 je po armorový stránce, myslím, úplně stejná. Má jiný dílo, ale to je jenom takové jako základní jako rozlišení těch tanků. Má to klasickou D25, 175 pene, 217 na goldu, nemáte moc DPMko a 1900 furt na týru 7 se 400 alfů je docela v pohodě. 6 stupňů deprese, pohyblivý se tak jakože moc ne, máte 34 maximálku, což není úplně hodně, nejste nějak úplně šíleně obratný, ale ten tank jako se mi hrál velmi příjemně, když jsem ho stovkoval a fakt je docela zajímavý vzít třeba dva ty tanky do čety, protože když potkáváte šestky, tak jste jako docela králové. Jako šestky mívají s tím armorem docela problém. Takže to si doufám ukážeme nějak v bitvách. Nějak jako další složitý, sofistikovaný kecání o tom tanku není zapotřebí, vybavení vidíte. Takže si to můžete když tak screenshotnout a vopsat. Teda tady bych dal spíš teda lepší HPčka, vidět, že jsem ten tank hrozně dlouho nehrál. Tak ještě ne, tak až teďka si to můžete vopsat. A takhle nějak bych hrál setup. Podíváme se na armor toho tanku, na Blitzhangar, protože ať nějak vidíme celkově, jak funguje ten armor v praxi. Ten vrchní plát má od nějakých 210, 220 do cca 250, myslím, že tady je weak spot ten průzor, takže bacha na to. Tyhle ty části jsou naulovan, takže dokážou někdy bouncnout, když vám to trefí pod velkým úhlem. Boky jsou docela slušný, mají 90 mm, to znamená, že se s tím tankem dá docela velmi dobře sidescrapovat. Když hrajete třeba proti nějakým sedmičkám, tak s tím tankem jde klasická taktika prostě reverse sidescrapu, který si pokusím se vám ho ukázat v bitvě, kde vy díky tomu, že máte na bocích fakt jako 90 armor, tak jste schopni nauhlovat ten bok na nějaký 200 pade. A i proti sedmičkám, osmičkám jste schopni na reverse sidescrap jako obouncovat. Ta věž ze předu klasicky je to prostě IS-ková věž, to znamená buď na tu věž prostě máte pene nebo ne, potřebujete třeba kolem 250 pene na mantle, je to vždycky tu je ale kopulka, kdybyste měli problém, která prostě nejde neprobít, nejde netrefit, takže tak. A tady toliko k armoru ISK, dáme si teďka nějaký dvě, tři bitvičky, uvidíme jak se bude dařit a ukážem si jak tenhle ten stroj performuje v bitvě. Těch tanků teďka jezdí hodně na publiku, předpokládám, že bude minimálně jeden v každý bitvě, takže pokud třeba máte problém, nevím, probíjet IS dvojky, nebo máte problém s tím tankem hrát, nejde vám, tak doufám, že tady to videjko vám nějakým způsobem pomůže. Tak pojedeme asi na loď, nebo já bych jel jako na loď asi. Je pravda, že tam budu fightit čelně, zkusil bych tu loď. Jo, Andreo, tohle je Minecraft, no.
S tančíkama. Víš, namodovaný Minecraft, víš? OK. No, vidíte, že prostě ta je jak aim time, jo, šíleně dlouhý, ale je to klasický ruský dílo. Šíleně dlouhý aim time a... Smasher byl lepší, no. Já se tady hodím do toho reverzu. Ne! To nemá cenu ani střílet, upřímně. Do toho VKčka, vůbec to nemá cenu. Tak, hop. Škoda, škoda. Oni mě hečkujou. Ne, jako s tím neudělám nic, no, jestli je napadlo mě hečkovat. Ne, 29, ne! Dík, děku. Proč prostě vždycky ty první bitvy v těch videích dopadnou tak, že... Takhle prostě. Jo, úplně zbytečně jsem teď dostal ránu té 44 a jsem na one shot. Jenom protože mě prostě zablokovala 29. Ach, jo. Radek work on VR. Stačilo by, aby Radek pracoval na tom, aby použil mozek, jako to v zásadě jako stačilo. Já musím jít asi pryč a otázka, jestli je teďka ten time to krasnout. Asi jo. No, ale není zatím úplně jakože ukázková bitva, no. Jsem vám chtěl ukázat nějaký reverse side scrap, tak vlastně týpce na blihečka, no to. Pak jako nejde nic. To když hečko je prostě veka a smasher, to mají velký díle, že jo, takže ty hečka budou vždycky dávat damage. Prostě splashe za 300, za 400, no, tak jako. Klasicky. A... Kluče nás s dobrým tankem jede, on jede. He's going. Takže prostě pojede dopředu. Jdeme ránu tady. Jej, mám druhý damage, let's go. Nebudu mít nulu, to je super. Tak co dáme hečko, týpek, anebo? Ne. Actually mi dal hečko a bounce dal mi hečko za nula, to přímě jak moc nechápu. Jak mi mohl dát hečko za nula, ale fair enough. Píkni mě, pojď, píkni mě. Smasher píkne tady. Zabije. Lol, vystřelil, nice, pěkně, pěkně. Dopředu tanku, dopředu. Ne, jsem přebrus. Dobrý, lol. Sam ráno klidně umřu. Let's go. No, on dohoře, no tak. Hele, já si myslím, že jsme tu bitvu otočili pěkně, akorát ta věž mě dopadla nějak na křivochu. No to pohodě bitva. Takže takhle nějak se dá hrát E6, teda E6, tohle ta E2. Když se dostanete do nějaký takovýhle situace, kdy hrajete 1v1 proti tankům, tak se prostě snažte mít haldown, ať neukazujete zbytečně tu vanu, protože ta je probitelná. Snažte se nějak mrcasit, když píkujete třeba spoza nějakého haldownu, ať mají animáci těžší vás trefit třeba do kopule. Ještě tady něco vymyslíme v této hře. Je to tohle lepší jako ES2 pravda? Respektive nepravda? To je úplně stejný. Absolutně bych nespozoroval nějaký rozdíl mezi těma tankama. Protože jeden je normální historicky, druhý je anime kakitina, ale docela je to jako. Jako jsme v šestkách, tady asi klidně. Budu jako agresivnější. No. Agent. Půc. Aha, ale tebo jede, tak já v tom na... Jo. Ale kucí, ne. Och jo. To je jen anime reskin, jo. Zvito. Jo, rap.
A, KV2, let's go. Jen to hvízdne. Ten modrej. Víš co, potřebuješ chytit do ruky ten grif. Prostě. S tím klíčem. To není jen tak pro každý, jo, umět dobře s klíčem, hm? Tak teďka tady prostě budu hrát, čekat, budu vyžívat tu alfu. Prostě jsem schopný out-tradenout jakýkoliv tank, který mě píkne. Takže klidně traduju jednu ránu za ránu. Kdyby to byla rána za 150, za 200 do mě, já dám za 400, tak ten damage output je furt jako dobrý. Tady jsem neměl píknout. Tady jsem to měl stihnout, tuhle ránu, no spoustu chyb zatím v té hře. Přepušnu tady to Explorera. Dobrý Jaro, děkuju, děkuju. Jsem rád, že se to někomu líbí, konečně. Daniel je special, no tak tyhle hlavně, Daniel se podle mě s klíčem narodil už. Stejně tak jako Líba, podle mě, kvěčko. Čus, to je vodko, ne, teď říkám, tohle je namodovaný Minecraft, vy mi nevěříte prostě. Tohle je namodovaný Minecraft, prostě namodovaný kocky. Hoř, to nemohlo hořet, co nemířil vůbec na engine. Nebo na nádrž. Pojedu, jsem blízko toho tygra, dám tady ránu tý vece. Raša, půc, skoro jsem ho netrefil, by the way. To úplně doleva kruhu. Bych stihl tu ránu, protože ho ten zmizík bouncnul. Let's go. Líbe master, ten hází rychle než zvuk true. Doslova, ten hází rychlejc, než já si ty zprávy stíhám přečíst vždycky. Svět kosíček blesk, jojo. A od jakého mem bude slava na touch gear? Od Rizotka. Rezultka 15%. A pak s každým vyšším členstvím je lepší výhoda na e-shopu. A je na tobě, kterou použiješ, ale můžeš použít jenom jeden slovo jako na e-shopu. Denik za 14, děkuji. Tak jo, hele, dáme ještě jednu. Zatím docela pěkný hry, myslím si, že docela ucházející ukázka toho, jak se tenhle ten tank dá gamesit. Mod Minecraftu by Zero Gaviasus. Let's go. Je tak. Co hovorím na IS-2? Tak o tom je celý tady to videjko. Ten tank je overall jako fakt v pohodě. Trudno si říct, že je lepší než Tech 3 ES kvůli tomu armoru, že ve všech ostatních parametrech jsou ty tanky v podstatě stejný. Co? Já trefím přesně mezi ně. To je unlucky, jenomže takhle, on je sem bude, tak já mám hatchinka docela pěkný. Jsem nezmínil, samozřejmě 500 alfový hatchka. Takže, oj. Jednorožci pro štěstí, true. Pink, fluffy, ne, nic takovýho. Pojď Raša. Hele, Thunder, toho nemám, týpek mě provokuje. Píkneme týpek, nebo? To tady přejedu. Asi můžu přejet klidně most. A jít sekat nějakým způsobem ze zad. Třeba to mám mixerečka. Díky za dalších 14, tyva, to bude štěstí. To bude minimálně 5000 bitva teďka. Děkuju. Rasejny, let's go. Tak ne. Double unicorn, double štěstí. A trojka je ale hezčí číslo.
Každý blok bude reklama na Touch Gear. Holy. Goldy, líbo. Let's go. Jakože každý rozkutaný blok, anebo že každý blok by ti pustil třeba půl vteřiny z nějaký části reklamy. A ty bloky by byly naskinovan třeba prostě Touch Gear logo. Můj ksicht z té reklamy, no tak. Horina, víš co. Blok prostě na let's fucking go. Tak. Hej, co tu vymýšlíme? Na třetího jednorožce bude Emendo. Co Emendo? Dvě. V jedné bitvě. Aspirin, aspirin. Já bych se ještě jako rád něco sfarmil do toho ATčka, třeba ráno nebo dvě. To by byl hrozný mím, no. Kamo, kolikrát jsme za dnešek potkali tank na jednom HPčku? Fakt kolikrát, slovy. Třeba tak jako tisíckrát? No ne asi, no taky že jo, text čtrpek a nějak to napsat, aby prostě každý to rozkudnutí bloků ti pustilo prostě něco endgame. Wow. Tyhle ty jednorožci, jak se tady strhly? OK, tak to bude M-ko tohleto určitě. Co? Triple? Quadro Unicorn? Ale chat, to bychom mohli udělat meme na streamu. Prostě Unicorn pro štěstí za 14 korun. Jize. Děkuju moc. Jsem měl možná počkat kvůli tomu killu, ale to je jedno. No, tak já si myslím, že asi to teda nebude Mendo, ale myslím si, že pěkný tři bitvy, jak s ISKem Gamesit. Penta. No Penta ještě není, čtyři teprve. Tak jo, hele, toto by bylo teda ISKo. Pokud jste si ten tank vygrindili z eventu, tak ho rozhodně neprodávejte. Fakt to není špatný tank, jestli se vám třeba dobře hrálo normální ISKo, nebo máte rádi prostě tak tyhle ty ruský heviny, tak je to fakt dobrý tank, plus je pěkný, hodně se mi líbí. Takže tak, dobrý, hele, tak to bylo z tohohle videjka všechno. Pokud se vám videjko líbilo, tak hoďte palec nahoru. Pokud jste nový, tak určitě odebírejte pro víc takhle novýho naučního kontentu. Čekněte určitě popis videa pro všechny potřebné odkazy, jako Instagram, TouchGear, Godlike, Discord a tak. A my na streamu pokračujeme a vy, co koukáte na videjko, tak se s vámi uvidím příště u nějakého dalšího videjka. Mějte se moc pěkně a vidíme se naozaj někdy jindy. Zatiaľ.